Důvodů, proč se koalici nedaří přesně plnit časový plán tak, jak si ho u některých zákonů stanovila, jsou prý opoziční obstrukce, třeba zbytečné svolávání mimořádných schůzí sněmovny. V aktuálním složení měli poslanci zatím 119 jednání, skoro polovina z nich byla mimořádná. Podle politologů vyvolávají mimořádné schůze chaos. Na druhou stranu ale umožňují prosazovat vládní program i přes obstrukce opozice. Mimořádnou schůzi sněmovny svolává předsedkyně parlamentu na návrh alespoň 80 poslanců. Program pak je jasně daný a nemůže se k němu nic přidávat. Čím více těch mimořádných schůzí, tím nepřehlednější je celé to jednání parlamentu. Vidíme situaci, kdy ty řádné schůze jsou k nějakému času ukončovány, pak jsou zahájeny nějaké mimořádné, pak zase vrátíme k té řádné. V aktuálním volebním období absolvovala sněmovna zatím 62 řádných schůzí a 57 těch mimořádných. V jejich svolávání vede vládní koalice nad opozicí v poměru 32:25. Za vlády Andreje Babiše bylo poprvé mimořádných schůzí víc než řádných a třeba za vlády Bohuslava Sobotky jich bylo jen 28. To je do značné míry odpověď na tu nešťastnou situaci, kterou v té sněmovně poslední 3 roky pozorujeme. V okamžiku, kdy po dlouhé týdny nebo dokonce měsíce nefunguje, ta nová legislativa není přijímána a obecně platí, že ta vládní většina nemá šanci, aby prosazovala to, co slíbila v tom programovém prohlášení, prostě proto, že ten klíčový nástroj, klíčová instituce je prostě zablokovaný a nefunguje. Další taková mimořádná schůze čeká poslance už příští týden ve čtvrtek. Opoziční hnutí ANO a SPD chtějí odvolat předsedkyni Markétu Pekarovou Adamovou. My buď to mimořádnou schůzí, anebo pozměňovacími návrhy, byť víme, že asi neprojdou, protože jsme v menšině, tak mají smysl, něco to stojí, opakem toho je totalita. Myslím si, že je legitimní, když se opozici to ohýbání jednacího řádu poslanecké sněmovny, což je mimochodem zákon, nelíbí, tak aby tímto způsobem protestovala. Opozice tady nadále jede linku destrukce jednání sněmovny. My tady máme řadu důležitých zákonů, které potřebujeme projednat ve prospěch občanů této země a bohužel tyto věci stojí právě proto, jak se chová opozice. Ke svolávání mimořádných schůzí se zatím nechtějí připojit nováčci v opozičních lavicích, Piráti. Tady vidíme, že to je jenom nějaká záminka, jak se získat pozornost a právě zaplnit další jednací den něčím, co nepomůže lidem. Jeden takový jednací den stojí státní kasu přibližně 4 miliony. Za toto volební období už tedy mimořádné schůze stály Českou republiku stovky milionů korun. Andrá Tajsigová, CNN Prima News. Evropský parlament